Downtown neboli centrum našeho městečka Greenville, to je oč poběží v tomhletom díle, protože tak jste hlasovali na mojem Discordu, tam vás tímto, pokud tam ještě nejste, taky zvu, protože pravidelně se snažím tam dělat ankety a zapojovat vás do mých sérií, dávat vám možnosti, co budeme stavět, jak to budeme stavět, takže link najdete pod videem, no a protože jste hlasovali pro Downtown, stavíme Downtown a v tomhletom úvodním speedbuildíků si uděláme rozvržení silnic, zavedeme si tam tramvaje, jak můžete vidět. Jo, prostě takový jako rozvržení, jak asi ten downtown bude vypadat. Já jsem to schválně nesestříhával úplně, nechal jsem tam i trošičku mojeho trápení se silnicema, protože to je poměrně nesnadný, když chcete, aby to nějak vypadalo, tak doufejme, že to bude i nejenom hezky vypadat, ale že to bude i hezky fungovat, že se mi tam hnedka nezaseknou všechny autáky, protože já jsem to navázal v podstatě na sjezd z dálnice podobným způsobem, jak jsem to udělal na druhém konci toho downtownu, to znamená, mám tam rovnou vjezd a nájezd na dálnici z toho našeho gridu. Tak nechme se překvapit, jak to bude fungovat, a my tam dneska budeme teda dávat mrakodrapy, budeme tam dávat turistické atrakce, no máme toho prostě spoustu na práci, takže dost keců, pojďme se to rozvrhnout. No a já bych sem chtěl tady udělat novou čtvrť, ano, slyšíte správně, novou čtvrť, on totiž tady ten cíp tohodle toho downtownu našeho bude zvláštní čtvrť, my si to pojmenujeme The Point, což vlastně znamená cíp a anglicky, tak ještě to správně napíšeme, možná se to podaří na podruhé, ale co je důležitý, my tomu přiřadíme speciální specializaci komerční a to bude turismus, takže budeme mít turistickou specializaci tady v tomhletom cípu a já bych sem chtěl nacpat co nejvíc turistických atrakcí vůbec je možný a tím pádem tam ty turisty nalákáme a začneme tím, že tam přesuneme tuhletu věž, kteráž to bude nyní, dejme tomu, že bude tady. Tak, co dál? Hele, otevřeme si unikátní budovy a začneme to tam jako celkem bez skrupulí sypat. Tohleto se mi líbí jako taková ta budova, která bude na úplném konci, podívejte se. Ve cíp úplně parádní. Telegram, já mám tady nějaký budovy stažený z workshopu, takže celkem jako v pohodě si je tam dáme, aby se nám to sem hodilo, tady jsem nějaký kansaskej mrakodráp, dobrý. Jo, tady budou opravdu ty mega mrakodrapy, pojďme se podívat, který tady ještě máme. First Skyline Bank, jasné, výborný, dáme to sem. Co tu máme dál? Opera House, to by se tam taky jako mohlo by tady klidně být. Ukáž. Možná odmáznem tuhle silnici. A jo, to je dobrý, tady takhle tuhle silnici protáhneme, počkej. Takhle o dva jenom a sem. Teď by se nám tam ten Opera House, ten dům opery mohl takhle hodit. Fajn, jo, dobrý, není to sice mrakodráp, ale taky to tam bude vypadat dobře. My tam pak ještě, že mám tady ještě tady mám jeden, hele, tenhle ten. Ukáž, kam ho dáme. Mně by se líbil takhle tady, ale tam už se nevejde, tak zkusíme si tady udělat silnici zase, aby jsme ho tam mohli dát. Tak. Vejde se tam? Jo, vejde, já věděl, že se tam vejde, takže už tam máme nějaký mrakodrapy. Ono, když tam potom přes tady ten klasický, ty growables dáme ještě nějaký budovy turistický, kde oni jsou tady. Jo, tady je turist, ježíš, ne leisure, ale turist, jsem já to, ale trouba. A máme tady takový, jako už menšodrapy, už to nejsou mrakodrapy vyloženě. A ještě to tady nima zaplníme, třeba tady ten je jako docela ještě dobrý. Když to tady nima nějak jako lehce takhle naplníme. Tak to bude dobrý. Tak by si to mohlo nějakým způsobem až sednout takhle, hele. Můžeme sem dát i ty menší budovy mezi to, jo? Takhle nějak bych si to představoval opravdu, že ten The Point bude tím hlavním downtownem, tím hlavním centrem. Trošičku tady nebudeme se bát investovat do recyklace, ale já bych sem hlavně chtěl sem dát, počkej, jasně zdarma Wi-Fi určitě, recyklovat plastik určitě, ale já bych sem chtěl recreational use, ukaž co to je,
To nám zvyšuje policejní budget. Jo, tady moderately increase tourism, to znamená středně to zvyšuje turismus, což je důležitý. A tady bychom chtěli ještě tax raise. Dáme tax relief for high density commercial, že snížíme trošku tam daně, aby jsme tam nalákali hodně lidí. Jo, můžeme pokračovat speedbuildem a zkusíme to tady dozaplnit, ale podívejte se, já myslím, že to bude vypadat, hodně dobře. Přidáme si tam taky parkovací dům, to by nám mohlo trošičku pomoct ulevit tomu, aby jsme tam neměli úplně předspaný ulice. Vůbec jsem zvědavý, jak tam bude fungovat doprava, protože tam bude asi jezdit opravdu hodně lidí, tak no, ještě to je něco, k čemu se určitě vrátíme. O čem bych spíš chtěl dneska trošičku mluvit, je o možnosti, že s modama Plop the Growables nebo Movit vy můžete stakovat neboli vrstvit budovy na sebe, tak jako to teď třeba dělám já tady v tom distriktu. To má několik jednoduchých výhod. Ta první je, že můžete na malý území nacpat hodně obyvatel nebo hodně komerčních objektů, který vám přiláká samozřejmě hodně lidí. Ono to bude fungovat, když to tam přes ty mody dáte a navrstvíte to do sebe nebo různě spojíte třeba dvě nebo tři budovy. Zvlášť když budete do sebe nějakým způsobem kombinovat budovy třeba, které jsou vysoký a nízký, tak můžete i získat nějakou budovu, která bude vypadat hodně unikátně, pokud se k sobě budou a svým vzhledem a svým designem trošičku hodit, tak to bude vypadat jako třeba nějaký mrakodrap nastavený na nějakým komerčním nějakým obchodňáku nebo něco. Takže nebojte se třeba experimentovat i s tímhletím. No a samozřejmě, protože to je určený hodně turistům, tak přidáme si tam nějaký parky, nějaký hřiště a procházky, protože přeci jenom ten náš cíp je na docela hezkém místě, odkud je výhled na ty řeku kolem. Tak a pojďme vyřešit tu dopravu. Mě totiž docela děsí tady ta dopravní situace, která nám tady vznikla k odbočce do toho cípu, který teda, jo, vidíte, že jsme nějakým způsobem zaplácali budovama, ale jakože hodně jsme ho zaplácali budovama, což je fajn. Máme tu nějaký ty parky, tak to jste viděli během speedbuildu. Tady máme taky dětský hřiště a máme tam opravdu hodně, hodně velkých budov. Tak, ale tohle mě fakt děsí, takže pojďme tady udělat něco jako takovej fejkovej kruhák, já jsem si říkal, jo. Protože jinak mě se tady bude střetávat doprava. Odsud pojede sem, odsud pojedou rovně. Vidíte, že celý ten downtown je myšlený tak, že tady je sjezd z jedné dálnice a tahle ta silnice by měla být jakoby v tomhle směru a v tom směru zpět by měl být tahle ta hlavní silnice. Jenomže já vím, že ty auta si samozřejmě tady budou dělat, co chtěj. A tak my si tady vezmeme, někde jsme tady měli čtyřproudou, jo, čtyřproudou, dobře. A zkusíme si to udělat tak trošku po svým. Takže tuhle tu čtyřproudou otočíme. Aha, počkej, tam je nějaký pruh s autobusem, to nechci. A budeme tady mít takový fejkový kruhák, takže tohle bude jednosměrka sem, tohle bude jednosměrka sem, tohle bude jednosměrka tam. Fajn, dobrá. No a ještě teda asi takhle nějak by jsem to udělal. Spíš zakřivenou tam dáme. Tak, kdo bude chtít jet rovně, tak může tady takhle rovnou projet. Rovně tady máme dva pruhy do čtyřproudí, ale jo, to by šlo. Tyhle budou odbočovací, jeden bude aj doprava. Wow. Ještě teda tohle to změníme, ale to už nemusí být. To už nemusí být dvouproudí, ale dáme tam teda taky menší silnici. Jenom. Počkej, tam máme tři pruhy rovně. Dva tímhle směrem, člověče, ti nevím, ale mám pocit, že takhle by to šlo, jo, myslím, že takhle by to šlo. Takže tady budou, pojďme si to ještě pořešit tímhle tím traffic manažerem. Dva doprava, dva rovně, dobře. Odsud počítám, máme tři pruhy, takže dva rovně, jeden doprava, takže umožníme dvou odbočit, jo, je potřeba si to dobře nastavit. Tady bychom chtěli, ty budeš odbočovat doprava, ty pojedeš rovně a dvě potenciální doprava, dobře, takže to nám umožňuje tuhle tu silnici si změnit na v podstatě,
Ale víš co, necháme tam tři pruhy. Jo, necháme tam tři pruhy. Tři doprava, jeden rovně. To je, myslím si, celkem v pořádku. A tady budou rovně jenom dva. Fíha. Rovně dva, jeden vždy doprava, jeden vždy doleva. A tady teda s možností odbočení bude jenom doprava přímo. Tak. Wow. Zajímavé to bude. Zajímavé to bude, až to spustím úplně. Tady vidím ty fronty. Šílený. Ale těším se na to. Samozřejmě a my tomu zkusíme nějakým způsobem pomoct veřejnou dopravou. Jeden z některých příštích dílů se tomu bude věnovat trošku obšírnější, aby jsem chtěl teďka, až doděláme ten downtown, tak si tam vložit metro. Proč říkám příště, protože my ten downtown ještě nemáme hotovej. Teďka s tím ještě o něco jako pohnu, dám tam takovou tu obslužnost, to znamená školy, policejní stanici, hasičskou stanici, nemocnicovou stanici. Věci, co mi tam chyběly, dáme tam spoustu domů, takže spoustu lidí, takže uvidíme, jak to, myslím, že ta jedna tramvaj, co tam máme, toto zvládat teda určitě nebude, uvidíme, jak hodně špatně to nebude zvládat a někdy v příštích dílech bychom si udělali teda to metro. Já myslím, že bychom tam možná mohli dát alespoň autobus, který třeba bude jezdit jenom po tom downtownu, třeba i nějakým způsobem svážet lidi od toho nádraží na ten cíp jako turisty a tak, když oni by to mohli jako dojít pěšky, ono není zas tak daleko, myslím, že cesty tam mám. A jak říkám, trošku se děsím toho, až to spustíme a lidi se nám tam nastěhujou. Do té zbývající části downtownu, kterou ještě teda nemáme úplně hotový, tak bychom určitě dali nějaký ofisy, a protože ty lidi potřebují někde pracovat, jo. Jestli mi tam nastěhuje hodně lidí, tak začne být poptávka po průmyslu. Takže to by bylo taky asi na příští díl a teďka se pojďme podívat a pustit to. Takže tady je docela dobrý, můžeme se i podívat na dopravu, jak to vypadá, tak trošku to tady houstne, to je pravda, ale nic strašného, ukáž, hele, tady je to trošku hustší, jo, to jsou tramvaje, tak to je dobrý, tady nám trošku brzdějí dopravu, trošku to houstne na příjezdu, ale tak to není nic tragického, na těch sjezdech z dálnice to prostě bude trošičku hustější. S tím jsme ochotní se smířit a já myslím, že ta doprava tady pracuje poměrně dobře a poměrně efektivně a to je dobrá zpráva. Mohli bychom tomu teda i možná pomoct nějakou autobusovou dopravou a já jsem koukal, že tady je i, kde pak to máme, tady autobusová stanice a meziměstská autobusová stanice a to se mi moc líbí. Je tady i terminál, tak ten už bude asi, jo, tak ten už je obrovský, tak my jsme si sem dali takhle meziměstskou autobusovou stanici, fajn, ukáž, jak to vypadá, to je dobrý, aspoň nám sem budou jezdit i meziměstský spoje, tak to je moc fajn, co ty tramvaje, no, koláky lidi tu jsou, samozřejmě, oni tady chodí na nádraží, tady už se nám podařilo se úplně zbavit front, takže to je moc fajn, co tady na té zastávce na konečné, hele, je tady spoustu fanoušků našeho atletického týmu, tak to je moc fajn, a je tady dost lidí, takže super, takže to podpoříme ještě nějakým tím autobusem, jak jsme si o tom říkali, takže zastávka, a teďka bychom chtěli, aby to tak nějak jako jezdilo tam a zpět asi, musím se nad tím zamyslet. Každopádně stavět to bude tady u nádraží. Tak, to bude první zastávka. Další zastávka bude hnedka tady u té. Kudy bychom tam měli? Možná tu zastávku uděláme, ale ne, uděláme ji tady. Tak, dál. Jo, budeme tak nějak ob jednu ulici stavět. Hele, člověče, aha, tady se nedá jet rovně. Proč se tady nedá jet rovně? Aha, když tady uděláme zastávku, tak on už se z toho pruhu nedostane, dobře. Takže tady tu zastávku posuneme sem a tuhle zastávku posuneme. Teď to máme bordel, takže tuhle zastávku posuneme sem, tuhle dáme sem a teď už by to mělo jet. Jo, dobrý, teď už to jde. Tak, malé komplikace, zastavíme. Tady se nedá odbočit doprava. Taky bordel, takže tady ještě musíme, na ty křižovatce to ještě musíme spravit, dobře. Takže další zastávka bude tady u opery, aha, u velký věže, jasně, a teď se pojede takhle tady kolem policejní stanice, a tady bude se stavět u nemocnice, jo, tak teď už to je taková,
Když to je taková rutina, takže u školy, tady nevím, co je tady park, myslím, tady máme. Jo, takže u parku, jasně. Tady máme zastávku tramvaje a tady už pojedeš takhle dokola. Tady zastavíme a pak až u nádraží. Tak, máme tady takový okružní autobus, ale dobrý. Jsme s ním spokojení, můžeme ho vypustit, jak se říká. Pojďme se podívat tady, jak bychom mohli spravit tuhle tu křižovatku. Nevím, proč je tady v tom takový bordel, ale naštěstí tady máme náš skvělý Traffic Manager President Edition, takže tady můžeš rovně anebo odbočit. A teď si myslím, že už by to mělo být v pohodě. Tak, hele, dobrý, jo. Takže vlastně jenom tuhle zastávku takhle předěláme a už to jde. No, jsme mi to ale šikovní kluci. Z ptačího pohledu velice, velice zajímavé. Jak už jsem říkal předtím, máme tady ještě mezeru, kterou musíme dodělat. Určitě uděláme druhý vstup parku a nějaký ty kanceláře, ale už se nám to pěkně zaplňuje a vypadá to opravdu luxusně. Ještě pohled na skyline našeho města a budu rád, když budete na Discordu hlasovat, co budeme dělat příští týden. Čau!